jídlo vykopujeme. Čau lidi, já vás vítám, tady Dominike. Čau Dominik. Já vám řeknu takovou story. Dneska jsem si koupil iPhone. Jo, na videjka a... Prostě nevím, co mi bylo, kámo, asi jsem... Byl ty vole z Ujavoru, nebo já nevím. A prostě, jak jsem si tam zadával to heslo, tak kamo, já jsem to zapomněl prostě, kamo. Jsem na to zapomněl prostě. A zamkl jsem mi telefon prostě. A nemohl jsem si vzpomenout prostě na ten kód. No ani za boha. A my jsme zrovna byli na cestě do KSCčka a prostě, no musel jsem si to tam to nevadí, já už můžu dělat toto, hej ty vole. Kurva, teď se to umím vyplu, protože mi došla SMS, že nemám kredit. Hej. A co jsem mluvil, no. Zapomněl jsem kód prostě, ty vole. Tak hej, myslel jsem si, že jsem se už cítil v životě hodně špatně. Ale toto překonal všechno, že jsem ten kód zapomněl. Prostě, vente si, já jsem používal 4 měsíce prostě taky ten flip phone pojebaný. A já se si to prostě neuvědomil, mně se to prostě, jak se říká, vykouřilo z hlavy, ty vole. A prostě se to muselo dát to, ne, na opravu. Teda na odblokování, tak jsme šli do KSCčka, na chálečku. Co na to říkáš, na tu chálku? Chálečka byla dobrá, vole, ale bylo toho kurva moc, vole, takže lidi, nepřežírejte se v létě, vole, víte co? Moc se nepřežijte v létě, protože potom jsou to ty kolapsy, chápeme se. Jo, přesně, to jsou ty kolapsy potom z toho a to není nic hezkého, to není vůbec nic hezkého. Každopádně lidi, jestli jste rádi, ty vole, že budete či content. Vlastně tohle už se dá považovat za content, jo. Takže já tohle video zestříhám a it will be there. Goodbye and subscribe and like and buy iPhone. Yes sir. Jdeme teďka tady to, ne? Na exkurzi. Peace out.